Tak dobrý den ještě jednou. Prej vám mám něco říct o vrbách. Měl jsem je na starost v tomhle projektu mimo jiné, takže si něco řekneme, proč vlastně vrby, proč tady v Poodří, proč jsme vlastně ořezávali. A můžeme začít. Tohle je jedna taková z ilustračních fotek, nemá to laser. Vlevo máte vrby, které jsou, nebo respektive fotka, která byla pořízená někde kolem roku 2008 a je to postupný nějaký vývoj. Uprostřed je fotka ze stejného místa, stejných vrb v roce 2019 a tady máme rok 2022 vpravo. Tak jenom taková úprava, je to tady kolem Mlýnské strouhy. Tak. Něco k minulosti. Vrby samozřejmě svým vzrůstem je jakoby největší zástupce stromů tady u nás v Poodří, respektive jeden z největších zástupců. A hlavně vrba potřebuje vodu a světlo. Dvě základní věci. Tohle to už samozřejmě zjistili kdysi v minulosti. Staří hospodáři, kteří tady, protože Poodří bylo intenzivně obhospodařováno po staletí, byla to úrodná půda. Vlevo máte vidutu z 18. století, tady právě ze Studénky a tam už vidíte hlavatou vrbu, je to někde z roku 1733, nebo 37 tuším, 37, pardon. Takže jde vidět, že už opravdu tehdy používali tyhle vrby. Používali je právě kvůli tomu, že potřebovali dřevo, takže si sami kolem náhonů, protože té vody tady bylo, nebo i je, relativně dost, i tím, že tady jsou pravidelné záplavy, tak ta voda tady zůstávala, jsou tady různé mokřadní části, takže ideální pro vrbu, velmi rychlé koření samozřejmě a velmi rychle roste. Tak, tím, že lidi potřebovali rychlé dřevo, tak buď používali lípu, anebo používali právě vrbu. Mohli to ořezávat každých, řekněme, 5 až 9 let. Vrba za tu dobu narostla tak jako optimálně, aby mohli pěkně nařezat, nasekat. Ručně, že jo, dneska máme motorovky, jde to rychle, tehdy to tak nebylo. Takže to mohli rychle nařezat do těch svých krbů, kamen. A byla to rychlovka, měli spoustu dřeva, poměrně rychle. Kousek za hranicí města nebo obce nebo vesnice, takže dalo se z toho velmi rychle svážet. Proto těch vrb tady bylo nasázeno v minulosti hodně i nadále a samozřejmě vrby byly využívány přes leto také pro dobytek, respektive když to ořezali v létě, vzali větve, házeli to rovnou dobytku, ideální stav. Dobytek to okousal, nemělo to listí, oni to lehce osekali, měli rychlé dřevo. Tak. Další taková jako z minulosti, samozřejmě tím, že jich tady je nejvíce, tak a ti hospodáři to tady nějakým způsobem obhospodařovávali, tak potom samozřejmě v 50. letech přišla nějaká kolektivizace, změnilo se hospodářství, změnili se vlastníci vůbec těch půd, nebo respektive vlastníci tam byli, ale tu půdu, ty louky začal obhospodařovávat někdo jiný, zemědělské družstva a ty už se tak jako začali, nechci říct, vykašlali se na ty ořezy, ale jako i nadále se tady ořezávalo. Ale druhá věc je v tom, že se začaly likvidovat tyhle porosty, protože se potřebovali, samozřejmě tím, jak tady byly různé svejly nebo různé prohlubně, tak se to muselo zarovnat, protože tam stála voda, zemědělci nechtěli vodu, chtěli trávu, nebo chtěli pole, které se tam oralo, nebo které tam byly více. Tak samozřejmě začali likvidovat tyhle porosty, kde jim to vadilo a začaly právě upadat ty solitérní stromy a vůbec i různé větší množství stromů, které tam bylo. Tak, v 90. letech přišla plynofikace a lidé začali, nebo spíš přestali mít zájem o dřevo, že jo, plyn byl jednodušší, napojím, zapnul toho čím kohoutek, žádné řezání dřeva. Takže ty vrby už se začalo dál méně starat a využívat na to dřevo, na to, k čemu byly původně použity.
No a stalo se to, že samozřejmě 30 let je pořádně nikdo neořezával, některé z těch vrb se samozřejmě vlastníci snažili ořezávat i nadále. Tehdy HKO Poudří, posléze i AOPK se taky snažili nějakým způsobem některé fragmenty nebo vůbec některé části, kde se vůbec někdo mohl dostat, tak ještě nějakým způsobem ořezávat na hlavu. No a tím, že těch vrb tam je opravdu hodně v tom Poudří, tak ne na všechny se samozřejmě dostává a takhle ta vrba skončí třeba po 30 až 50 letech, když se s ní nic neděje. V takových vrbách právě žije, jak jste viděli, brouci, páchník, kterého jsme měli, nebo chráníme, nebo máme chránit. A takhle prostě skončí. Co se týká současnosti, máme tam v Poudří velké vrby, jako je tahle. Tohle je třeba u Odry v Petřvaldíku. Říkáme jí teda máma vrba, která má svou hlavu v zemi a už je vidět jenom ten vršek, takže takhle může vypadat takhle vrba. Celý svůj kmen je zazemněný v hlíně. Tím, jak samozřejmě Odra se posouvá a meandry jedou vpravo vlevo, tak ta vrba už není u Odry, ale už je někde, řekněme, v louce zasypána. Tak, samozřejmě v současnosti nám vrby okusuje i bobr, kterému to velmi chutná. Takže i takové případy tady máme. Snažili jsme se v rámci projektu některé z těchto vrb, které už teda bobr začal napadat, aspoň oplotit železnými oplůdkami, které jsme si teda i někde mylně mysleli, že ho to zastaví. Zastavilo ho to asi na 2 roky, pak si na to zvyknul a začal jet znova letos. Takže nevíme, co s tím teda zatím uděláme, ale je to úplně nová informace, asi týden. Tak. Poslední rána, samozřejmě i mailí, které tady máme v Poudří, to jste si určitě všimli, kolegyně už o tom mluvila. Pro ty vrby je to fatální, hlavně velmi rychle se množí, že jo, vrba je měkká, křehká, takže i mailí velmi rádo na tom hostí. Bohužel ta vrba uschne daleko dřív pod tím mailím, než třeba lípa, takže další velký problém. Ale co je třeba pozitivní, tak ještě ořez vrb funguje, nebo aspoň vlastníci si to dělají opravdu sami, tak ještě jesení nad Odrou a Bernatice, kde nějaká ta tradice ještě přežívá, což jsme rádi. Takže víme, že tam to funguje a teoreticky to může fungovat i jinde, kežby samozřejmě. No a takhle třeba ořezávají také vrby tím, že máme všude sítě, tak samozřejmě ořezávají vrby v podstatě zadarmo. I čezáci, tak v Poudří takových vrb je docela mraky, takže čezáci přijdou opravdu jednou já nevím, za 3, za 5 let a ty vrby ořežou, takže taky dobrý. Tak, co se vlastně událo v tom projektu za těch posledních 5 let? Změnu právě přinesl projekt, nebo změnu další nastartování těchto ořezů, náš projekt, projekt LIFU. A vlastně v rámci toho projektu jsme ořezali přes 600 vrb. Víceméně větších, menších, různorodých. Byla to opravdu spleť od jako fakt menších až větších. Takže takhle to vypadá po ořezu. Vypadá to třeba šíleně, to tak jako můžu říct, že ano. Ale, pardon, mám přeskočený slide. Tak v těch vrbách, jak už bylo řečeno, teda žije brouk páchník, to už jste viděli, nebudu o tom mluvit. No a vlastně praxe toho ořezu. Tak, jak už jsme začínali na začátku toho projektu, tak jsme vlastně zjistili, že může vést jakoby zpátky nastartovat ten ořez těch vrb, může být nějaké administrativní překážky. Ty jsme překonali, zjistilo se samozřejmě, že vrby velmi dobře reagují na ořezy, na všechno. Takže administrativní překážky se překonaly a bylo to všechno v pohodě, takže jsme mohli pokračovat dál bez problémů. Ale hlavně, co byl ten problém? Tím, že ty vrby nebyly ořezávány 30 let a my jsme si teda původně mysleli, hele, dobré, vezmeme motorovky, dové easy, tyjo, ořežeme vrbu. A tak to tak bohužel nebylo. Vylezlo se na prvních pár vrb a zjistilo se, že ty vrby jsou fakt už tak jako v zrostlém stavu, že je potřeba na to opravdu zavolat odborníky, arboristy. Takže jsme si na to najali arboristy, kteří jsou na to vyškolení a začali ořezávat vrby. Tak.
Dokonce jsme teda vyzkoušeli i nějaké hlavacení výmlatků. Tady je jedno ze Suchdola nad Odrou, nebo z Mankovic, tam se to tak láme ten katastr. Takže jsme vlastně vzali už průběžné kmeny, ty se zahřízly, samozřejmě vysoko, ne nízko, aby tam vznikla, aby v budoucnu tam vznikla dutina, kde ten brouk může žít dlouhá léta. Takže jsme to takhle jako nařízli zkušebně, vrba pěkně obrostla, hezky zareagovala a dneska už vypadá zase trošku jinak. Kdo nám tady teda ořezává vrby, tak je i bobr. Bohužel, jak jsem říkal, tím, že ty vrby byly přerostlé, už velké, tak se začaly štípat, nebo se štípají, že jo. No a tím, jak se začnou řezat, tak se štípají ještě o to více, takže se to muselo dělat opatrně i kvůli bezpečnosti a zranění. To se bohužel stává a je to fakt nebezpečné. Takže jsme docela rádi, že to udělali arboristi, nastartovali ten celý ten proces, ořezali ty vrby, které tady teda dlouho ořezány nebyly a už po těch 5-7 letech ty vrby už budou tak, nebo jsou tak vitální, a když už je ořezáváte znova, tak už to v podstatě není nebezpečné. Už si na něj můžete vlézt, ořežete. Tak, tohle to je opět jeden z ořezů. Takhle nějak se ořezává na hlavu, jak vidíte, staré vrby s dutinami. Bohužel, jak už tady nastínil pan Kočárek, do té vrby ani do těch větví v podstatě moc nevidíte. Že dokud jako do toho stromu nevlezete, nebo vůbec do něho neříznete, tak vůbec nevíte, v jakém je stavu. Jo. Takže tady můžete vidět, že se říznou větve a zjistíte, že v té větvi je dutina. Samozřejmě tím, že se ty ořezy dělají v zimě, tak ten brouk nežije v těch větvích, on žije dole v tom kmení, kde má větší teplo. Takže v tomto případě. Tak, tady máme nějaké ukázky se ořezu, těsně po ořezech. Takhle to vypadá, vidíte to velké množství dřeva kolem těch vrb, takže to, ta vrba je nositelná velkého množství dřeva. Na to už si teda zvyklí místní, můžu říct, že nám asi ukradli 60 kubíků dřeva. Zjistili, že dřevo je fajn, hlavně teď, když přišla krize, takže člověk už se tam nechal ležet týden, dva, než jako se to stihlo odvést, tak už to tam nebylo, tak vzali si to místní, tak jako taky dobrý. Měl to nějaký smysl. Tak, jak už bylo řečeno, když se něco ořezalo a mohly se vyskytnout takové dutiny přímo v těch větvích, tak bylo potřeba ty dutiny taky zakrýt, aby do nich hoženě nepršelo. Takže se dělalo i zakrývání dutin. Tak, tady vidíte ukázku jedné takové jako ukázkové vrby, která je i vidět velmi. Úplně vlevo je vrba, taky jedna tady kousek u Pasečního mostu v Poodří. Takhle, když tam vidíte ti lidi vlevo, ty lidi, tak to je ze září 2018 před začátkem toho projektu. To velmi velká vrba obsazena páchníkem mimo jiné. Celá zajímavá, napůl suchá. Druhá fotka je rok poté, protože sehnat souhlasy samozřejmě těch vlastníků k tomu ořezu trvá nějakou dobu a hlavně sehnat ty vlastníky. Takže takhle vypadá potom rok poté. Třetí fotka je po ořezu a čtvrtá fotka je rok po ořezu. Dneska už je, tuším, o rok později, takže už ta vrba je daleko větší. Ona sice vypadá, že je pidí, ale když se podíváte vlevo k těm lidem, když porovnáte ty lidi, tak je to opravdu, opravdu velká vzrostlá vrba. Jsem rád, že se zachránila, pěkně, pěkně obrůstá, pěkně funguje. Tak, takhle vypadá jedna z rozpadlých vrb. Po zásahu taky naštěstí pěkně zabrala a udělala pěkné výmlatky. Tak. Velmi dobrá otázka, kdo bude ořezávat hlava té vrby i v budoucnu. No, doufáme, že vlastníci získají větší zájem o včasné hlavacení vrb, i z toho důvodu, že budou mít to dřevo, plyn byl teďka jako drahý, že jo, tak všichni najednou chtěli spoustu dřeva a tak třeba bude plyn trošku dražší a zase všichni budou chtít dřevo, ale na úkor něčeho jiného. Doufáme, že i státní ochrana přírody samozřejmě jsou nějaké dotační tituly, jsou tady nějaké možnosti, takže by se mohly získat peníze i na tohle. A doufáme, že také spolky, jako jsme my, budou i nadále prostě hospodařit a fungovat v tom Poodří a třeba i nutit ty vlastníky. Ano, už jdu na to, poslední dva slajdy. Tak, jaká může být budoucnost? Tak, jak už jsem zmínil, v rámci 5 let doufáme, že vlastníci budou i nadále chtít ořezávat.
které budou hlavně bezpečné pro ně, už ty vrby, díky tomu, že už byly ořezány. Bohužel se může stát, že ke spoustě vrbám se nikdo a nikdy nedostane, takže zaniknou, tak jak už bylo ukázáno na jednom slajdu. A nebo je mohou taky napadnout melí a vrby také ustanou, že jo. Tak a samozřejmě bobr si taky něco schramstne. Tak a co je teda potřeba udělat do budoucna? I nadále pracovat v daném území a motivovat vlastníky k dalšímu ořezu a k dalšímu ošetření stromů. A hlavně je potřeba je motivovat, pokud to lze, tak buď finančně, ale my jsme si bohužel jako asi všichni zvykli, že dokud není dotace, nic neuděláme, ale je potřeba ty lidi dát srdcem, protože spousta těch vlastníků kolem těch svých pozemků chodí a myslím si, že se často diví, co tam mají. Ale jak jsme zjistili, tak spousta těch vlastníků ani neví, že tam ty pozemky mají a že tam ty vrby mají. Takže tím jsme ten projekt i nastartovali, řekli jsme jim, hele, tady máte nějaké stromy, a bylo by fajn o ně se v budoucnu postarat. A oni řeknou, je, my tam máme pozemky, to ani nevíme, tak to je super. Takže to je tak asi všechno. Péče o hlavaté vrby tady v Poludří, které jsme udělali v rámci 5 let, tak bez krátce. Nebudu to zdržovat, tak to je jednoduché.